nohu. Levou nohu, levou nohu. Držíš? Tak, ať, a, tak drží. Ať ji drží. A drží pořád zadek, pořád ji drž zadek, pořád ji drž zadek. A ty si ji chytni pod ní. Tak. Marťo, zůstaň v okně a vyšli, víš? Zůstaň v okně a vyšli si. Kde značila, Marťo? Tam, kde si... Tak to je ta sama, ale ze spoda. Ano. Tak jo, dálka. Chci to poslat ještě jednou? Jo. Hledej, hledej. Jo, to je ta sama osoba. Dobrá, můžeme jí dát ven, jo? Super. Zavoj si? Zavoj si.